pohodlně se usaďte a objevte svět televizní zábavy se Sledování TV. Užijte si své oblíbené pořady, ať už děláte cokoliv. Díky široké nabídce televizních kanálů si na své přijde opravdu každý. Sledování TV si sebou můžete vzít kamkoliv a sdílet s těmi, které máte rádi. Ať už se budete dívat na televizi, počítači, telefonu nebo tabletu. Sledování TV je zkrátka televize pro celou rodinu. Tak ji vyzkoušejte právě teď za 1 korunu na první měsíc.